Novým internetovým trendem je platforma OnlyFans, kde lidé za měsíční předplatné poskytují svým fanouškům fotky a videa. Jedná se především o erotický nebo pornografický obsah, jehož tvůrkyněmi jsou převážně mladé dívky. Zkušenosti s touto platformou má i 27letá Verča. Jakože já nemám problém s nahotou vůbec, přijde mi to normální. A já jsem vlastně si prvně říkala, že jasně, že bych to neudělala, že jako rodiče a nevím co všechno. A potom se to nějak úplně zlomilo. No. Na rozdíl od obyčejné pornografie je tato platforma založena na přímé komunikaci mezi tvůrci a fanoušky a přináší nejen nový model erotiky a porna, ale také nové možnosti, jak si vydělat peníze. Já jsem dělala vždycky jenom topless content. Holky, co dělají něco víc, jakože open legs a takhle, tak ty můžou vydělat rakety. Já jsem furt byla trošku limitovaná, ale dejme tomu, že jsem začínala, nechci tak úplně že konkretizovat, ale začínala jsem, já nevím, v řádu 10 000 a v nějakých těch píkách jsem se dostala jakože ke stovkám. Průměrná mzda v Česku je něco málo přes 40 000. Na OnlyFans si tvůrci vydělávají až miliony měsíčně. Mezi ty nejvýdělečnější na světě patří zpěvačky Iggy Azalea a Cardi B. Ty si za necelý rok působení na OnlyFans vydělali přes 1 000 000 Kč. Jsou to velké částky, nicméně jsou draze zaplacené třeba v budoucnosti. Lidé, kteří vstoupí do tohoto biznisu, už mají prostě problém, že de facto nemohou dělat nic jiného. Tak pokud to není nějaká mamka, co má nějaký dítě, kterýho se to jako může dotknout ve škole, tak ať si každý dělá, co chce. Je to nemorální trošku, jakože vystavovat se kvůli penězům. To nepřijde to v pohodě. Tyhle ty věci jdou úplně mimo mě, jo. A kdyby to dělala třeba vaše vnučka? No, tak ji přerazím. My jsme jiná generace, viď? Na erotické poskytování služeb. Přijde mi to úplně šaškárna. Řekl bych, že to je v pohodě. Jako třeba u ženských, který jako doufají, že třeba někdy budou mít rodinu, tak mi to v pohodě nepřijde. Nepřijde mi to v pohodě. I přesto, že se společnost staví k platformě a jejímu obsahu spíše negativně, počet tvůrců i odběratelů stále narůstá. Velkým lákadlem na OnlyFans je i možnost bližšího kontaktu s tvůrcem, kde si fanoušek může přes právě zažádat o exkluzivní služby. Mezi ty oblíbené patří například ohodnocení mužského přirození. Pro Publicistiku Sára Zámečníková.